Nepřeknedlo zelo je komedie, taková parafráze na Tři sestry. Je to vlastně o holkách nebo o ženách, které touží dostat se z malého venkovského kravína někam do velkého světa. A my jsme do této komedie potřebovali chlapa, tak jsme oslovili Pepu Poláška a Pepa s náma hraje, hraje tam Podomka, který vlastně po nás všech touží, to je krásné, že si napíšete hru a napíšete si o tom, že po vás někdo touží. S holkama se mi hraje výborně, pracujeme spolu už 10 let na této inscenaci a hezké bylo to, jak vlastně holky pracují. Oni pracují tak, že mají rádi tu Itálii, která se tady zmiňuje v tomto představení. Takže oni takřka každé své představení nechají narodit právě v té Itálii, kdy jsou to všechna jejich představení Divadla Malé hry jsou vlastně autorské věci, kdy oni sami přijdou na ten text, napíšou si kostru a pak ji vlastně dodělají a dolaďují během zkoušení právě v té Itálii. V létě jsme tam byli úplně přestěhované, takže Pepa za náma přijela, my jsme tam běhali po tržišti a zaháněli jsme pro něho košily a kalhoty a boty, tak aby měl opravdu italský mundur a aby nevypadal jako Ital, kterého si představujeme my v Čechách, to znamená s karafiátem v klopě, ale aby vypadal jako Ital, který je současný. No. Takže Pepa chudák to s náma vydržel a ještě pořád hraje, že po nás touží. Ale asi mu to dává čím dál tím víc zabrat. Vepřoknedlo zelo je nejenom komedie z moravského venkova, ale mně teď došlo, že my jsme vlastně hrozně moderní, protože ono je teď velmi moderní veškerá recyklace a takový ten udržitelný způsob života. A ta naše komedie má scénu zařízenou z věcí, které celý život sloužily mé babičce, takže jsou všechny tyto věci vlastně recyklované. Je tam stůl po mé babičce, židle, nádobí, ale dokonce i tepláky, ve kterých my se pohybujeme celé představení, teda gumáky a zástěry jsme si nechali ušít nové, to ano, růžové kostýmky, ty máme taky novější, ale jinak všechny ty ostatní věci, ve kterých my hrajeme tuhle komedii, mají za sebou dlouhou historii a já bych si strašně přála, aby my jsme tu komedii mohli hrát taky dlouho a když už ji nebudeme moci hrát, tak aby to někdo tak hezky zrecykloval. Mám to rád, je to moc milé, mám rád holky, dobře se tu hraje, najím se i nějakých špaget. Komedie Vepřoknedlo zelo, co mě na ní baví, tak je to příběh o tom, jak vlastně tři holky, které jsou na venkově, hrozně se tam nudí, vůbec neví, co se sebou, co se životem a víceméně je to opravdu nebaví, tak se v určitém momentu hrozně natchnou, že se přes kamarády, kamarádky dostanou do Říma. A ty holky, trošku to připomíná Tři sestry, ano, od Čechova, ale tyhle ty nechtějí do Moskvy, ty naše chtějí do Říma, už se prostě vidí na té hlavní, jak prostě jdou v těch růžových kostýmcích jediných, který mají doma, že jo, takových jako popy a vyráží na ty diskotéky a opravdu jako, jsou to takový sice tři primitivní holky, ale hrát tu touhu, dostat se do toho velkého světa je strašně příjemný. Pak samozřejmě tam jsou takové určité zvraty, kdy ne úplně všechno se jakoby úplně povede, ale já to nemůžu vlastně říct úplně do konce, protože to už byste na to představení nemuseli chodit, že? Ale je to pro nás zážitek, je to legrace, s Pepou je legrace a hrozně si to užíváme. Celý ten vlastně venkov přenesený na jeviště. Levá noha je těžko. Pravá noha skapává do písku, je těžká, obě nohy jsou těžké, prostřední nohu nemá. Brněnštinu já vlastně neumím, ale o to raději používám a ona se mi ty moravské dialekty tam míchají jako různě. No. My jsme si vlastně vždycky toužili vymýšlet, co chceme hrát a nechceme stát někde frontu a čekat, že nám někdo dá nějakou roli. My si prostě po něčem toužíme, tak si to splníme, tak si to napíšeme. Takže jsme si říkali, co budeme hrát, která z nás si vybere jakou roli a Bára si vybrala retardovanou. Já vůbec nevím, kde se ve mně objevila touha hrát retardovanou Marušku.
Ale někde to tam bude. A je to neskutečná zábava, mě to nesmírně baví, opravdu se na tom ohromně vyblbnu. A ono je vždycky docela snaží hrát ty postavy, které jsou něčím hodně výstřední, které jsou jako extrémní, to znamená, že jsou buď extrémně zlí, nebo jsou extrémně nepříjemní, anebo jsou třeba retardovaný, anebo jsou prostě nějakým způsobem švihlí. Nejnáročnější je hrát takovou tu vyrovnanou normální postavu, protože tam by si člověk řekl, je to skoro nudný. Co mě baví tady na téhle postavě? Ono, my bychom si řekli chudák, malá holka, ona je taková opožděná, ona je takovej chudák, ale ono nikdy nic není jen samo sebou, nic se neděje náhodou a každá, ale opravdu úplně každá věc má dvě strany. Jednu, kterou bychom si řekli, že není úplně fajn, a druhou, která nám třeba i může vyhovovat. A mě nesmírně na téhle postavě baví hledat ta místa, kde to vlastně té Marušce vyhovuje. Že je tím článkem, který je opožděný, že je braná jako dítě, že jí je pomáháno ve všem, že je upřednostňovaná, a hledám na tom, ono to zní hrozně jako divně hledat výhody na tom, co je, když je člověk opožděný, ale musím říct, že se tam najde opravdu spousta věcí, u kterých, které jsou i třeba pro mě překvapivý. Mě samotnou překvapují reakce v pozici té retardované postavy, kdy najednou vidím výhodu v tom, že něco nemůžu, nebo že jsem braná jako hloupá. A to je strašná zábava. Já hraju zhrzenou Olu, která touží po tom, aby se stala herečkou, aby z ní něco jako bylo, a ono z ní pořád nic není. A je to taková inspirace jednou dámou, o které jsme chtěli vlastně informace, jak to chodí v takovém kravíně. A ona přišla za námi, chtěla vyprávět, jak to chodí v kravíně, jenomže rozvyprávila se o svém životě, jak ona je v tom kravíně a chtěla být vždycky herečkou a hlásila se na jamu, oni ji nevzali a bylo to nespravedlivé. A takže já jsem hned tady tuhle postavu skopírovala trošku. Já hraju Irenku, je to postava, která se vyznačuje, je to strašně zábavný pro mě, protože to je postava, která je trošku hloupější a vyznačuje se to jakoby tím, ale není retardovaná, pozor, to v čem je trošku hloupější je vlastně to, že si myslí, že je hrozně chytrá. A to se samozřejmě každému herci hrozně dobře hraje, jo, tak je to pro mě taková zábava. Jsou to tři děvčata a jeden pán, který hraje takovou popelku, to jsem já, takže to je vlastně popelka na ruby, jo? Akorát v mužské podobě. Já jsem zamýšlela, když jsem ten scénář psala, aby tam bylo něco takového jako oduševnělého. Já doufám, že ten divák si toho všimne, ale kdyby si toho nevšiml, tak to prozradím. Je tam vlastně ta myšlenka, že člověk dělá pořád dokola nějaké chyby a vždycky se dostane do určité situace, kdy je mu pomoženo. Dostane nějaké vnuknutí, někdo mu pomůže, něco se mu zjeví. Já tomu říkám takový ten atak toho anděla strážného, který je v této komedii vlastně kráva s křídly. Takže my máme anděla krávu a ten anděl kráva občas se snese a těm holkám, jako kdyby chce pomoci, ale ono jim není pomoci. Takže v té komedii je to, jak vlastně děláme pořád dokola ty stejné chyby. Tak jako taková ta ezoterická věc, taková, kterou já tady a i holky stvárňujeme, tak já k tomu mám jako prakticky trošku dál, ale baví mě to vlastně stvárňovat na jevišti, ne tím, že bych to zesměšňoval, ale rád s tím pracuju jako někdo, kdo tomu rozumí, ale já tomu nerozumím. Dobře, tak dáme dráčka. Představte si, že jste v Mariánském Příkopu. Ano. Úplně to říká Příkopu. Je to dobrých 11 kiláků, je tam tma, je tam zima, je tam tlak jak svině. Nám by se určitě líbilo, aby se diváci při té komedii bavili alespoň stejně tak, jako jsme se bavili my, když jsme ji připravovali, a jako se bavíme pokaždé, když ji hrajeme. No a asi i, aby se dokázali sami sobě zasmát. A taky by se nám líbilo, aby jsme se spojili a zasmáli se tomu, co vlastně děláme.
jak si berme ty věci hrozně vážně a ono je to vlastně všechno taková legrace. A když se na to podíváme na jevišti, tak se tomu konečně můžeme všichni dohromady zasmát a najednou je úplně jedno, jestli tam stojí herec nebo sedí divák, ale najednou jsme jedna velká skupina, taková lidská rodina, která si udělá legraci sama ze sebe. No a to si myslím, že to je asi nejpodstatnější, to sdílení. Mně se vždycky nejvíc líbí, když se ty lidi sami sebe poznají na tom jevišti, že zrovna se tam probírá téma, který oni řeší v životě, že se poznají, to my jako herci na jevišti poznáme tak, že tam slyšíme takový to uchychtávání. A to je strašně příjemný, že pokud se nám podaří aspoň trošku, třeba desetinově, vystihnout něco, co nás všechny trápí, dáme to na to jeviště a společně se tomu zasmějeme, tak to představení stojí za to. Tohle představení hrajeme 10 let a zatím jsme nemluvili o tom, že bychom to derniérovali, protože lidi na to chodí, takže doufám, že aspoň dalších 10 let ještě. Kubo, to je PR-ko, co? Niki, já točím PR-ko. Já se točím. Nerušňa. Holky, musíme končit. Ano, ano, to víš, jo. Jdeme na to. Tak nic, já myslím, že bychom si mohli jít chystat ty gumáky. Tak to máme, ať se máte na co dívat.